Pátek večer bojovali stolní tenisté SK ST Liberec o body s prvním týmem tabulky TTC Ostrava, za který přijeli čeští reprezentanti Petr Korbel s Tomášem Treglerem a Tomášem Demkem. Proti nim nasadil Liberec Josefa Metka, Jakuba Seidberga a Jakuba Borůvku. Liberečtí prohráli 1-4, kdy jediný Jakub Seibert dokázal porazit Tomáše Demka. V sobotu dopoledne pak liberečtí podlehli družstvu DTJ Hradec Králové 0-4.